Tak vnější bude opak. Tady. Ono se to sice označuje jako vnější týkání, ale takový by nám to nebudu, to by nám to zná. My jsme řekli, že vzduch nadechneme do těch. Kam to pojde s kritikem vzduch? Nejvící. Kam jsme si říkali, že jde? Do těla a přesně do krve. Takže vnější týkání je výměna. Až vám se kůžka, sluchá zpra, ještě ne. A já vás dám pohromadit teď hodnici. Ten počítač si sám vybere, kdo s tím bude. Lepo nám se zkáčku, aby to nebude vidět, my to jsou se, lepo to náhle. A vy musíte dát právě tím, že to, kde jsme to dělat od přírodného. A navzájem se představíte. A tak zjistíte s tím jisté. A potom na střídačku si budete pokládat otázky a odpovídat. Takže když budu třeba v noto, tak budu říct. How are you today? I'm fine. A on se ptá mě. What's your name? My name is Rusty. Which animal do you like? I like the... tak se tady.